Vypustím, já ho vypustím a pokud má dobrou náladu, tak se za mnou vrací. Pokud ne, tak čeká, si dojdu, jo? My spolu hrajeme takovou psychologickou válku 14 roku, jo? Děcka, orel stepní jako druh je velice zajímavý. Dokáže uletět až 2000 km bez odpočinku. Když se rozhodne, že nám uletí, tak to vytočí a přistane třeba v Portugalsku. A tady máme samičku, všimněte si, co dělá, jo? Je hodně větší. Děcka, udravcuje samice větší, má vůči roli v páru. Vybírá si partnera. Ona se totiž zamilovala do kolegy a chce s ním mít mláďata, jo? Kolega na jaře jí postavil hnízdo, aby ho psychicky uklidnil a ona mu tam hnedka sesla dvě vajíčka. Což bylo hezky, akorát je nikdo nestihl oplodnit, jo? Takže máme dvě krásný prázdný vajíčka od orla, jo? Příští rok si to pohlídáme a bude mladý orel. Děcka, no a tady máme orlíka, to je mláďátko, to je orel královský. Děcka, má 3 roky, je to mládě. Děcka, tenhle orel má 3 a 2,5 metru, váží kolem 5 kg a strašně rád by si hrál. Jenže děcka, když si hraje orel, tak to sakra bolí. Dobře. Tak, děcka, dívejte se, jak chce za ním do auta, jo? Dívejte se, kolega se do mě hnul a už je startovala, jo? Ona by chtěla jinou věc, ona by chtěla, aby on lovil a ne, aby ho hrala ona, jo? Ona by chtěla ležet na hnízdě a krmit mláďátka, jo? Samec tak funguje, jo? No děcka, tak jsme u toho tohle, jo. Tohle to mláďátko by si s každým hrálo. Minule šel chlap okolo s Rottweilerem, startoval na Rottweilera, chtěla si s ním pohrát. Děcka, minule šel chlap okolo s bílým pudlem, startovala na pudla. A teď vysvětlím proč. Orel 5 roků zjišťuje, koho lovit může, koho lovit nemůže. Na koho sílu má, na koho sílu nemá. A víte, proč to říkám? Buďme všichni rádi, že orly mají lidi, kteří tomu rozumí. Děcka, kdyby orla měl každej, jako má dneska bojovýho psa v paneláku, kde kdo s oholenou hlavou, jo? Tak to byste slyšeli zprávy v televizi, to by hlásili dnes. Orel urovil cyklistu s baťohem. Líbil se mu baťoch. Dnes orel ulovil kokr španěla na chodníku. Děcka, naštěstí orly mají lidi, kteří tomu rozumí a chovatel orlů nikdy neprodal orla tomu, kdo má 3 bavoráky na zahradě, jo, ale tomu, kdo tomu rozumí. Jo. Děcka, já když vidím, jak to lidi řídí ho se psama, já bych to dávno pokutoval. Jo. Děcka, máme tady dalšího a to je dravec, který ho pozná každý, ten orel. Jo, hlavy. 4. největší na světě, váží 6 kg, křídla má 2,5 metru. A teď mě poslouchejte taková zajímavost. Děcka, tenhle orel je rok od roku opticky menší. A teď mě poslouchejte proč. Čím je dravec starší, tím má kratší peří. A víte proč? Protože umí létat. Proč by měl odpor vzduchu? Mladý dravec má takzvané výcvikové peří, takže mladý pták je obrovský, protože neumí lítat, jo? Aby ho to aspoň odfouklo někam, jo? Ale starý dravec umí lítat velice dobře a ví, že každý odpor vzduchu je těžká energie pracně nabitá žrádlem, jo? Takže každý centimetr k dobru, takže v přírodě, čím jsou mladší dravci, tím jsou větší. A že starý, tím je opticky menší. Tak, děcka, těšíme se. A tady máme dravce krahuňcovité a začneme tady tím první. Ten se bojí toho traktoru tam vzadu, jo? Tady toho byste měli poznačit, co je to. Káně lesní. Děcka, káně lesní, 3 hodiny zírá do myší díry, než myš vypochoduje nahoru. To je nový sběratel. Já jsem v zimě pozoroval káně a říkám, co to tam žere? Tak jsem se šel podívat a víte, co to káně žralo? A druhý traktor. Děcka, to káně to zkusilo. Co kdyby ty montérky mu dali energii? On to pak žalud nepřebere a vyplivne to, co se mu nehodí podobně vývršku v tom vývršku. Trávci mají kosti, peří, srst a káně tam mají ještě knoflík. To je dravec, který se žere kde co. Děcka, tohle káně je starší než vy. Já ho mám 22 roku, jo. Já už jsem zvědavý, kolik se dožije, protože už 3x byl na smrtelné posteli, už jsem mohl si se rozšlehaným vajíčkem a glukopukem, jo? Ale dostal jsem ho mezi živý, tak jsem zvědavý, kolik se dožije. A teď je poslouchejte dobře. Tady je ten dravec, který v soutěžním pořadu vyřadil ty soutěžící. Děcka, žere hrušky, švestky, jabka. Před chvilou jsem ho viděl před kuřímem proletě přes silnic, takže ho tady máte, ani to nevíte, jo? Žere ovoce, vyhrabává osám larví, žere ovoce včelí med a je to včelojed lesní. Děcka, včelojed lesní je taky malý lítající bagr.
On když najde vosí hnízdo, tak ho vydoluje ven, že tam zbyde díra, do které můžete zasadit strom. I vosí se diví, co jim z toho udělá. Na zimu odletá do Afriky, tak by neměl co žrat. Děcka, má tady někdo jablíčko? Má s sebou někdo jabko? Nosíte ještě někdy vitamíny? Máš jabko? Tak ho vytáz, jo? Jděte se, pokud má to jabko dobrý a není ze supermarketu třikrát zamražený, jo? Tak si ho dá, on má strašně mlsný jazyček, jo? Tak jděte se, jo? Tak, víte? Zautočil na jabko, to je co? Dneska, teď ho lízne a pokud mu bude chutnat, tak se do něho pustí, ale už teď ví, že ho nechce, jo? Třikrát zamražený ze supermarketu, jo? Dneska, ale já vám něco povím, jo? Když ho zežere, tak vyjde slupka v podobě jabka, on vyžere jenom tu dužinu, jo? Slupky nežere. Včelař je hrozně zajímavý a je vybavený proti vosama, poslouchejte jak. Na hlavě má tvrdý pes, jako jediný z ravců má zavřeného zoby, jo? Takže ho nemůžou štípnout do nosu. Na nohách má tvrdý krovky, hustý peří. A co je hrozně zajímavý, děcka, včelověk zvláštně smrdí a ten smrad uklidňuje vosy. Takže on jim dlabe hnízdo, ono to ještě uklidňuje, jo? To je perfektní, jo? Ta příroda to má geniálně zařízení, jo? Děcka, schválně si všimněte, až na internetu najdete fotku včelojeda a budou kolem něho lítat vosy, tak jediná na něm nesedí. Tady máme dalšího, ten má vykrojený ocásek do vidličky a začíná na lu. A na zelený plot v parku nepověsí nikdo ani trenky mezi tyčky. To je zajímavý, co? V okno zabezpečí kde jaký odborník a plot nechá trčet mezi dvoma tujema, jo? Jenže děcka, vrábec o tom plotě ví, on už do něho dvakrát narazil, jo? Najednou má za sebou krahujce, proskočí plot, krahujce o to zabije. Márovi se dožije třetělku života. Víte, co by stačilo? Kdyby někdo vzal barvu a mezi ty tyčky namaloval bílej křížek. V ten moment by ptáci věděli, aha, bacha, tady má se neléta. Já vám dám nádherný příklad. Děcka, víte, co se nám stalo loni? Loni nám orel bělohlavý naboural do zelené sítě za fotbalovou brankou, jo? To znáte všichni, že jo? Za brankou 4-metrová síť, zelená, pěkně natřená, aby splývala s okolím, jo? Ona letěla z oblohy a bum, narazila do toho. A víte proč? Ona to neviděla. My tu síť vidíme ze země proti obloze, ale orel to ví z oblohy proti fotbalovým hřištím. Kdyby tam fotbalista pověsil trenky nad zem, tak orel řekne, aha, bacha, ti lidi jsou schopni doprostřed roviny postavit 4-metrovou překážku a ještě mě to natřel na zeleno. Tak by to obletěl. Protože to neviděla, tak do toho narazila. Děcka, vy jste nová generace, až budete stavit ploty, tak je natřete tak, ať to všichni vidí, ne aby to splývalo s okolím. Když dám zelený plot cyklistovi do cesty, tak do toho nabourá taky, když zatím bude les, jo? A to je jenom 5 km hodině, jo?